Výskyt invazivního raka pruhovaného na Lipně věci poprvé zjistili v roce 2006 v Černé v Pošumaví. Dnes tenhle druh prokazatelně žije na deseti místech jezera a lze ho najít od Horní plané až po Frimburg. Je to nositel radšího moru, velmi nebezpečný. V jižních Čechách se nám objevují výskyty úhynu původních druhů na radší mor. Hyné, rak říční a rakamenáč. Zatímco pruhovaný přistěhovalec je vůči moru imuní. Kdo přesně raka pruhovaného nalipno zavlekl, se asi zjistit nepodaří. Dá se ale předpokládat, že se sem dostal s pomocí sportovních rybářů jako nástraha, jako možná nástraha třeba na lovdravých druhý, druhů ryb, sandáta a podobně. Podle odborníků vyvíje rak pruhovaný enormní tlak na původní společenstva vodních rostlin, hmyzu, měkýše a vajíčka a vývojová stádia obojživelníků a ryb. Výskyt raka pruhovaného je vážnou hrozbou z pohledu ohrožených a vzácných vodních rostlin a živočichů. Na Lipně už asi jeho šíření zastavit nepůjde. Pokud se budeme bavit v malém měřítku, to znamená o Lipně jako takovém, zastavit a rozšířit raka říčního je to z na 99% nemožné. Pokud se budeme bavit v národním a evropském měřítku, tak těch metod, jak zpomalit invazi nepůvodních druhů a naopak chránit, aktivně chránit původní druhy, je několik když začnu původními druhy raků, tak nejenom aktivně chránit jejich lokality, chránit ty lokality před tím, aby se tam nedostal radší mor, ale také zakládat takzvané archiraků lokality, které jsou relativně bezpečné. Právě proti nepůvodním druhům raku a přenosu nejsou nějak intenzivně rybářsky obhospodařovatelné. Vědci našli podporu také u Turistického spolku Lipenska. Aby se začalo o problematice ochrany raka říčního a raka kamenáče, to znamená našich původních raků, více hovořit, to zejména proto, že rak americký pruhovaný se začíná šířit velmi invazivně, nejenom samozřejmě na Lipensku, ale i v rámci jiných vodních nádrží a toků v České republice. A jednou z našich takových záměrů je pokusit se rozproudit nebo iniciovat vážnou diskuzi o tvorbě odborného záchranného programu pro naše původní raky. Původní raky říční přitom najdete nedaleko v Nové peci, kde je umí množit a odchovávat v malých rybnících. Většímu rozvoji tohoto podnikání však brání nedostatek financí i složitá legislativa. Herečka Michaela Dolinová se nám při návštěvě vyššího brodu svěřila, že to tady vlastně dobře zná a že je tenhle nejjižnější kousek Česka jejím oblíbeným výletním cílem. Já jsem jinak ze Severní Moravy, já jsem z Beskyt, ale můj muž je od Budějovic a my sem vlastně skoro každý měsíc jezdíme na kola v sezóně. Vždycky tady zaparkujeme ve vyšším brodu a jezdíme všechno kolem, jakoby klipnu a takhle děláme docela velké e, trasy a tady, tady opravdu velmi často zajíždíme, tady vždycky zaparkujeme, vyndáme kola, takže tady to má moc ráda. Vyšebrodském na kole se můžete vydat i vy a dojet třeba až k nejjižnějšímu bodu naší republiky. Kolem rybníka Olšina ležícího nedaleko Lipna vznikne za téměř 30 milionů korun nová naučná stezka, která má návštěvníkům Šumavy zpřístupnit dosud málo známé přírodní bohatství, národní přírodní památku Olšina, ptačí oblast Boletice a další chráněná území Natura 2000. Více než 7 kilometrový okruh, který povede částečně po cestách, ale také na pilotech nad vodní hladinou a mokřady, zde s finanční podporou Evropského fondu pro regionální rozvoj Interreg 5A Rakousko-Česká republika vybudují vojenské lesy a statky České republiky společně s rakouským spolkem Frein-Walchule-Bemrwald. V součástí projektu nazvaného Postopách společného přírodního a kulturního dědictví Jižních Čech Horního Rakouska je také výstavba návštěvnického střediska s interaktivní výstavou o přírodě a historii regionu. Naučná stezka bude začínat u památkově chráněné budovy Rybářské bašty Olšina. Část trasy okolo Rybníka z 15. století povede po pevných cestách. Druhá část pak návštěvníky po dřevěných chodnících a mostcích na pilotech zavede také do Mokřadu i přímo nad hladinu Rybníka. Součástí trasy bude vedle naučných infotabulí o zdejší flóře a fauně, mimo jiné také plovoucí vor. Na němž návštěvníci mohou ručkováním polaně z trasy odbočit a pozorovat přírodu z hladiny rybníka. Nad nivou Olšinského potoka, který rybníky napájí, pak bude mít trasa podobu stylizované bobří hráze. Počítá se i s dalšími prvky, jako je pozorovací budka v mokřadech nebo malá rozhledna. Výchozím bodem pro výpravy kolem Olšiny by se mělo stát nové návštěvnické středisko s interaktivní prezentací o přírodě na české i rakouské straně tohoto Šumavského regionu i o jeho historii. Lipno Sportfest otevřel lidem dveře k mnoha sportům. V devíti dnech si mohl kdokoliv vyzkoušet ten nejoptimálnější druh pohybu na souši nebo na vodě. Na Lipenské pláži zvědavci okukovali veslařský styl Václava Chalupy a jeho odvážných dočasných svěřenců. Počasí tomu nahrává a lidi dostatečně nažhavilo, takže musím říct, že každý ráno, když sem přijedu na desátou hodinu, tak už tady na mě veslaři, adepti veslaři čekají a mám plný ruce práce. Jsou to spíš tí nejdři nebo naprosto všechny věkové skupiny? Jsou to všechny věkové kategorie, od těch nejmenších. Měl jsem tady děti už skoro osmi když ve Slování je vhodné až tak od deseti. Ale i ty malý osmiletí, jsem, jsem svezl až po jejich rodiče, dědečky, babičky. je to jenom taková ta běžná hodina ve Slování, kdy jim to ukážete? A nebo tady se opravdu schyluje k nějakému tomu závodění s vámi, které jste slibovali vlastně před časem? Tak to už tady i proběhlo, to vlastně závodíme na trenažérech, protože na vodě by to asi málo kdo zvládnul, to by musel být opravdu veslař, takže závodíme na trenažéru, jezdíme trať 211 metrů a musím říct, že se tady, že se tady objevilo několik skvělých veslařů, kteří se hodně přiblížili tomu mému rekordu, který jsem najel, nebo tomu mému času, který jsem najel před Lipnosport festivalem a dokonce jsem tady s jedním, s jedním pánem zajel novej, nový čas, protože to vypadalo, že on ten můj čas překoná, to, to se mi nechtělo, takže jsme asi o 8 ještě vylepšili a byl to opravdu rychlej čas. No, můžeme vylovit z paměti, za kolik se to dá jet ve vašem podání, když opravdu předáte? Tak je to opravdu netypická trať 211 metrů, ale ten můj čas nejrychlejší byl 33 vteřin. Do veslice nasedl i Fanda, kterého sledovala ze břehu celá rodina. Jak se ti to líbilo? Tak bylo to super, byl hrozně schovývavý, protože já jsem hodně teda drhnul těma veslama, ale jako bylo to moc fajn s ním. A bylo to tvoje první zkušenost s veslováním? E, ano. Mladý adept veslování prozradil, že přijel s rodiči na týden na dovolenou a že si na Lipno Sportfestu vyzkoušel ještě paddleboard a všichni se chystají na kola. Dokonce i Václav Chalupa uvažoval o tom, že by na chvíli odložil vesla a zkusil něco jiného. Možná nějaký volejbal bych si vyzkoušel, bude tady potom i e, kanoistika, kde se na to chystám, že bych možná vzal svého syna, že bychom jeli v tandemu, v tandemu tady nějaký závod. A jinak samozřejmě, pokud ještě budu mít čas, tak, tak se na něco přihlásím. Barevnou a veselou podívanou určitě připraví divákům ve Vyšším Brodě a okolo řeky další ročník plavby kuriozních plavidel. Letos plaveme 1. září a je to již 46. plavba kuriozní plavidla se tedy pomaličku blíží k 50. letému výročí a tak je čas vzpomínat. Kdo kdysi plul na kuriozním plavidle, měl by určitě navštívit Facebook této akce. My jsme dali dohromady spousty starých fotografií, a postupně je zveřejňujeme, takže lidé se můžou nacházet i v dobách svého dětství, kdy, kdy jejich otcové případě oni sami plavali. A je to od roku nějakých 73 až 5 nahoru. Máte už nějaké ohlasy na to, už se vám poznali plavci? Je zajímavý, sledovat, je zajímavý sledovat ty diskuze nad těma fotografiemi, protože tam to je, hele, to je tatík, nebo to je děda, já ti dám dědo a takové podobný věci. I letos se posádky plavidel vydají podle tradice na vodu ve 13 hodin a 27 minut.